Chodzimy po kamienkach, aby po chodniku. Kurde, jestem dobry. Proszę, jest na drugi, gdzie a to ma akcja, bo z nim wreszcie jemu. Jest tutaj troszkę drobny problem, że se nam rozbył projektor, ale díky výborným chlapíkům z elektroobchodu Euromix se půjčíme tu největší a nejnabušenější plazmovou televizi. Postavíme ji sem a můžeme pokračovat v našem programu. Takže když nám vydržíte, já nevím, 10 minutek, tak můžeme zase běžet, jo? Kdo se těší? A tím Ondra samozřejmě chtěl říct, že pokud chcete potom podpořit elektrovod, tak ten potom navštívte. Ciao, ciao. Ok, tak jdem dál.